pustą, fuj, wyruszamy. A rzekli, że zdecydowanie do filmu pomyślamy. Ja, także zdrowie Rzekli, że was. Ale ja nie możemy tak mówić tam sobie. Ja sorry, ja tady já jsem na návštěvě u jakože... A kde byl furt? Jak vypadá angličtina? English. Pojď, jdeme si udělat hovici. Nás nezajímáš marketa. Jak to mám Nesmíš do té mluvit. To ještě nebude slyšet. Každopádně dneska si uděláme Halloween skin. Halloween. Takže tam máte skutečně. Halloween. Halloween. Jak to tam napíšu? Nebo opište to. Yellow. No. No tak to mám. Jak se píše August? Tady to tam napište, slyše. A moje nebylo. Všechny se sami, ne? Víš, jak spal? Každopádně mám prémium a VIP, takže kdo by chtěl VIP a prémium, tak si běžte do prdele. Já, protože mě ještě... Oh no! Tak pojď, půjdeme si hrát. Tak jo. Ale a má... Tak se budeme hrát tady normálně, co? Půjdeme ven, ne? Tak se zeptej do... Já půjdu s váma ven. Už to nebylo být tady.